Krásný večer vám všem u televizních obrazovek. Před námi je další středeční losování Sportky. Vítejte. V našich reportážích vám rádi představujeme méně známé sporty. A jinak tomu nebude ani dnes. Tentokrát jsme natáčeli přímo pod vodní hladinou, takže to bude určitě velký zážitek. A o čem že bude dnešní reportáž? O podvodním rugby. Tak my hrajeme podvodní rugby, jak název napovídá, sport se hraje pod vodou. Stun s tím míčem, který je naplněný slaným roztokem, klesá ke dnu. A tenhle ten míč je potřeba dostat do tady toho koše, který je na dně bazénu zhruba ve 3,5 metry. Na kterém leží brankář, opravdu na něm leží jako poklička. Když bych si to představil, takhle na něm ležím, kopu ploutvema a bráním koš. A já jako útočník potřebuji odstranit toho brankáře a skórovat. V podstatě jde o takový zápas o míč pod vodou. Myslím, že to je určený pro všechny, co se nebojí vody, co se nebojí potopit se a nebojí se kontaktu. Tady ten sport skloubí dohromady plavání, týmový sport, a ta voda má přirozený odpor, je to namáhavější než jakýkoliv jiný sport. Mě na tom nejvíc baví pocit toho, té zátěže, pocit zadechání, být takový jako na hraně. Hraje to tady v Čechách 5 týmů, takže určitě si dokážete najít ve své blízkosti nějaký tým svůj. Na chvíli jsme se ocitli pod vodní hladinou a teď už jsme zpět v našem studiu a čeká nás losování, ve kterém hrajete o tento úžasný super jackpot. 160 milionů korun. Přeji vám hodně štěstí. Je 27. listopadu. Ve studiu vítám notáře, který zkontroloval všechny míčky v osudích a bude dohlížet na průběh losování. A první tah začneme číslem 1. 36, 15, další číslo je 10, někoho potěšíme míčkem s číslem 12, 18 a dodatkové číslo je 39. Hned můžeme promíchat všechny míčky ve druhém tahu. Minule jsme udělali radost sázejícímu z okresu Liberec, který vyhrál milion. A uvidíme, jestli i dnes někdo z vás bude mít velké štěstí. Losujeme číslo 21. 14. 17. 4. Další v pořadí je tentokrát 41. 16 a dodatkové číslo druhého tahu je 40. A teď už vám popřeji, ať je šestičíslí šance shodné s vaší sázenkou. Pokud se tak zadaří, další milionová výhra je vaše. A šestičíslí je 718 030. Už nám zbývá jen zjistit, jak to dnes dopadlo. A od toho tu máme tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu někdo vyhrává přes 37 tisíc korun. Ve druhém tahu nejvyšší výhra přes 34 tisíc. Super jackpot nám povyrostl, takže příště, tedy v pátek, s námi budete hrát o 164 milionů korun. Přeji vám krásný večer a budu se těšit na viděnou.